Dobrý den, přátelé. Bylo tady pár dotazů na ty žluté čáry, tak jsem tady udělal krátké video. Doporučuji, pozastavte si to, přečtěte to v klidu, ať máte jistotu, že víte, o čem mluvím. Tady víte, jak to vypadá teď v Liberci. Já jsem to říkal, víte, že i ty žáci s tím trošku perou, i ostatní řidiči. Je to prostě dopravní prasárna par excellence. A znovu zdůrazňuji, za tohle to by někdo měl jít do kriminálu. Naprosto bez diskuze. Když toho chvilku vrátíte zpátky, jak se podívejte, jak vás zase v podstatě, kdybyste dodrželi tu žlutou, která je povinná, bez diskuze, je to jasně napsáno, je nadřazená těm trvalým značkám, tak vás zase v podstatě navedou ze dvou pruhů do jednoho, bez jakékoliv možnosti to udělat. Naprosto zprasená, zničená a nešťastná situace tady to. Já pokaždé, když tady jedu, pokaždé o tom mluvím, tak si říkám, jak si tohleto někdo mohl vůbec dovolit. A nikomu to není divný. A opravdu někdo s tímhle tím chodí spát a řekne si, je to v pohodě, udělal jsem všechno, co jsem měl, protože za to mě platí. To je k zblití, to je k pláči, to je ke vzteku, já nevím, co bych tady řekl upřímně. Řekl bych ještě mnohem horší slova, ale nechci a nemůžu je říkat, je to prostě hrůza. My tady projíždíme, jak vidíte, prostě lidi se s tím opravdu perou, ty značky vás navádějí prostě do těch cedulí, do všeho možného, je to naprosto k ničemu. Ten řidič před námi tady se s tím docela zhostil a za chvíličku bude ještě jeden záběr, kdy můžete vidět, že to prostě vůbec nezvládají řidiči. Já to chápu, nedivím se jim a na jednu stranu zákon říká, dodržujte pravidla, nepřemýšlejte v uvozovkách, my to za vás vyřešíme, ale s proměnutím nasrat, protože když byste drželi pravidla, tak často normálně umřete na té silnici, prostě nikoho nebo sebe zabijete a všichni jsou naprosto v pohodě, nikoho to nezajímá, všichni jsou prostě v pohodě, nic neřeší, my nic, dejte nám prachy. My tady něco uděláme, bude nám to trvat 2 roky, tady se s tím budeme srat 2 roky a ještě to necháme dopravní značení, které prostě neodpovídá pravidlům a je naprosto nebezpečné. Já už nevím, já říkám to a normálně se mě vaří krev a nevím, co k tomu říct. Tady ten chudák byl trošku zmatený, ale vidíte, že nakonec se trefil. A teď odbočuje doprava a opět samozřejmě respektuje žluté čáry, co mu taky neozbývá, takže vlastně jde přes půlku pruhu. Jedeme správně teďka v úvozovkách, to znamená už bez toho omezení a on chudák jede v půlce pruhu, je to nebezpečné. Já nevím, mně to přijde prostě úplně hrozné. Napište mi v komentářích, jestli máte stejný názor na to, nebo jestli vás to takhle, jakoby, jestli vám takhle líbí, jestli vás to takhle baví na těch silnicích jezdit. Mně určitě ne a je to opravdu zrůza. Tak, mějte se fajn a doufám, že se nepotkáme v takovéhle bezpečné situaci. Hezký den.